zimní aktivita ještěrky zední, Podarcis muralis, na Zítkách, na svahu vrchu Vítkov na Žižkově, v Praze na Žižkově. Nepůvodní introdukovaná populace, evidentně klimaticky velice plastická, odolná. Už jsem zde v zimě pozoroval ještěrky opakovaně, ale při slunném počasí, kdy Zítka se vyhřívala třeba i na více než 20 stupňů, i když jinak byla teplota ve stínu pouhých 5 až 10 stupňů. Dnes je ale touto dobou zataženo. Dopoledne slunečno bylo, nyní je už zataženo. Silný ochlazující vítr. Zítka hlásí teplotně pouze nějakých 12 až 13 stupňů Celsia. Přesto jsem viděl aktivovat už dvě ještěrky.